proud světelných zpráv, proud out na Times Square. Tak troubí, hřmí a rámostí New York, New York. Ještě dnes si tady určitě uvidíte a uslyšíte a já jsem velice ráda, že se dostáváme ke kategorii číslo 3. Dramaturgický počin roku. Poprosím pana starostu Draga Sukalovského, kdyby mohl přijít za mnou. No a dnes už tady bylo víceméně toto jméno nebo tento název řečen. Písničky pro přítele. Vzpomínkový koncert na Jiřího Brabce, který se uskutečnil 26. června loňského roku. Skvělý výběr hostů, krásná hudba, doprovodné slovo tady přede mnou sedícího Jirky Plocka, který mimo jiné sestavil výbor z poezie a písňových textů Jiřího Moravského Brabce, včetně vzpomínek přátel v knize Každý den napsat báseň. A Jiří Plocek je ač původní profesí vědec přírodních věd, zejména muzikant a publicista, a je dobře znám na celé folkové scéně naší republiky, tak v Kuřimi ho můžeme nebo vídat v cyklu přednášek, které pořádá Městská knihovna Kuřim. A Jirka Plocek také intenzivně pracuje na odkrývání kuřimské novodobé historie. Sestavil rozhovory pamětníků s Kuřimi v krásné knize Malé příběhy velkých dějin a v současnosti pracuje například na jedné z kuřimských tradic, a to na hledání a sestavení původního kuřimského kroje. No a já jsem ráda, že ho tady máme a poprosím, aby přišel za námi. Dobrý večer. Tak já opět poprosím pana starostu, kdybychom na první přišli k oceňování. Jirko, já tě moc zdravím. A samozřejmě také velká gratulace, protože na ten koncert opravdu si určitě všichni vzpomínáte, byl nádherný a samozřejmě moje otázka hned bude na toto téma. Protože mě osobně a vás určitě taky by zajímalo, protože ty písničky pro přítele měly velký ohlas. Tak jestli, Jirko, plánujete, že ten koncert uskutečníte letos znovu, případně co mohou posluchači čekat? Dobrý večer. Tak dobrý večer. Letos chceme navázat na tu tradici, a to spíš než festivalem, nebo jakousi takovou složitější akcí, tak výraznějším koncertem. Podařilo se nám domluvit Vlastíka Redla s jeho speciální kapelou, která si říká Tichá parta. A bude to ještě doprovázeno takovou akcí. Chceme trošku navázat na tradici písničkářů a jejich podpory a jakéhosi vzdělávání a tak dále, kterou tady založil Jirka Moravský Brabec. Takže to bude součást toho koncertu, tam vystoupí někdo z té dílny, kdo bude prostě na to mít. Tak, učíme se. Tak a
já se taky těším na to, až se tě zeptám, proč zrovna kuřím, protože tady zaznělo, co všechno pro kuřím děláš, že jí zkoumáš a kuřímské kroje na závěr. Tak proč jsi vybral zrovna kuřím? No, to vzniklo už dříve. Já mám prostě zálibu v historii a v publicistice. A jednou jsme mluvili tady se starostou Dragem Sukalovským o tom, že Kuřim je neobyčejně zajímavé místo a neobyčejně je to takové, jak se říká anglicky, challenge. No prostě město, které má moc vrstev obyvatelstva, které třeba tak úplně vzájemně se nepotkávají, neví co a jak spolu o čem mluvit a vlastně taky kolikrát neznají tu historii. A historie a kultura místa jsou vlastně věci, v nichž se lidé tam žijící potkávají. Tak jsme se domluvili, že zkusíme k tomu přispět, k tomu potkávání a k nalezení společných jmenovatelů, což jsou různé rituály, slavnosti, taky knížky, taky historie. Říkal jsi, že je to složené z vrstev, takže ty vlastně ty vrstvy, ty slupky pomalu odlupuješ a získáváš ty novinky, které tady spousta lidí třeba neví. Je to přesně tak a navíc nemám to daleko, bydlím přes kopec v Řečkovicích. Tak ještě jednou krásný a velký potlesk pro Jiřího Plocka. Můžeme děkujeme moc, písničky pro přítele, vzpomínky konstantné různé obrace a samozřejmě také vize, které nás čekají v tom roce 2020. Já jsem velice ráda, že mohu opět přivítat na pódiu žáky ze Základní umělecké školy Kuřim, protože nás čeká další hudební vystoupení. Tentokrát to bude Michal Svoboda, proto tady taky máme ten krásný velký klavír. A bude to impromptu z Esdur od Franci Schuberta. Takže já doufám, že je vše připraveno a že tady toho mladého muže jménem Michal Svoboda máme. Tak si to užijte, hezký večer. Thank you.
Vyskupování Michaela Svobody, čaká základní umělecké školy a Vášku Pestru, děkujeme. A jdeme na kategorii 4. Jedná se o mecenáše roku. A já jsem ráda, že mohu představit společnost Campus, společnost s ručením omezeným, kterou řídí pan inženýr Stanislav Sehnal, MBA, kterou oceňujeme za dlouholetou podporu kultury a mnoha kořenských spolků. Pravidelnými částkami podporuje dlouhodobě etablované spolkové aktivity ve městě a zejména kořenské hasiče, ale také spoustu akcí pro rodiny s dětmi. Sama společnost pořádá ve svém areálu akce pro děti a také širokou veřejnost. A za společnost cenu převezme pan Tomáš Sedláček, personalista společnosti. A já poprosím, aby přišel předávat pan místostarosta Jan Vlček. Tak pánové, pojďte za mnou. Dobrý večer. Takže dobrý večer, pane Tomášku. Já nejdřív nechám pana místostarostu, aby vás odměnil a předal tyto krásné upomínkové předměty, které samozřejmě se budou pyšnit potom někde u vás, ať už na speciální poličce nebo na zdi. A všechny ty ceny a kytičky převezmete, tak vás také poprosím o dvě otázky. Já si myslím, že vaši společnost tady v Kořimi není potřeba určitě představovat, nicméně pro neznalé prozraďte, kde sídlíte a čím se zabýváte. Dobrý večer, sídlíme v areálu bývalé Investy, zde na konci Kořimi směrem na Lipovku. Čím se zabýváme, naše spektrum je širší, jsou to především logistické služby, obchod jako takový a montáž konektorů a kablových svazků pro automotiv. Tak já, když jsem vás představovala krátce, co všechno děláte tady pro různé spolky, ať už hasiče a tak dále, tak zazněl dětský den a mě by zajímalo, protože ten je tady určitě hodně oblíbený. Bude a můžou se na něj těšit i letos? Bude, určitě bude. Rád vás pozvu, bude to 24. května letošního roku. Jak již tradicí u nás v areálu, doufám, že počasí vyjde tak, jak nám vyšlo v předešlých letech a budete všichni vítáni. Tak děkujeme moc krát a hlavně gratulujeme. Užijte si to, potřeba zprávat. Byla společnost Kranko, společnost s ručením omezeným. No a nás čeká v pořadí druhé vystoupení solistů Městského divadla v Brně.